Takže jo, takže dobré odpoledne a já bych si dovolil zahájit dnešní webinář, který pořádá Společnost pro trvale udržitelný život, tentokrát na téma letecká doprava a změna klimatu a neb má letání budoucnost. Než zahájíme vlastní webinář, tak bych jenom upozornil na několik akcí, které budou následovat. 1. prosince bude v rámci toho, co dělá STUŠ, další beseda, tentokrát společně s Národní sítí místních akčních skupin na evropské fondy a jejich využití v Česku. A tento webinář se bude zabývat Národním plánem obnovy, Fondem modernizace, Fondem pro spravedlivou transformaci a podobně, které zatím naše vláda s nimi zachází velice zvláštním způsobem. Ale ještě předtím si vás dovoluji pozvat na dvě akce, a to jedno bude následovat i hned po této naší besedě, a to je akce Zeleného kruhu, jak zvládnout nejen s dětmi doma současnou krizi a co s ní odnést pro ochranu životního prostředí. Na konci naší besedy do chatu dám přímo link, kde to můžete najít, nebo to najdete na Facebooku Zeleného kruhu. A druhá akce, na kterou si vás dovoluji pozvat, je místně zakotvené učení vzdělávání pro udržitelnost. Zítra od 9 hodin to najdete zase dám ten odkaz potom na konci této besedy. A teď na začátku bych si dovolil představit dnešní panelisty, kterými jsou podle abecedy Jan Holan, astrofyzik a environmentalista, pracuje v CzechGlobe. Druhý podle abecedy je Vít Masáre, strana Zelených Praha, iniciátor výzvy Letiště Praha nebourat, nerozšiřovat. A třetí náš panelista je Martin Velek, letecký publicista. Takže teď se zkusíme třeba lidi tady ukázat. Jo, pardon. A zatím tady stále nemáme Jeníka Holana, doufám, že se včas připojí. A dovolím si tedy, výborně, ano, to je přesně ono, takže už tady budeme mít i Jeníka Holana. Dovolil bych si ještě dát jako několik drobných technických informací na začátek. Prosím, mimo panelisty, vypněte si kamery a nezapínejte během toho, kdy panelisté budou povídat mikrofony. Nemusí vždy to ta síť unést. Když si najdete do toho obrázku, dole najdete takový obláček jménem chat. Na ten, když si kliknete, tak tam můžete psát dotazy, připomínky a podobně a já to přednesu potom panelistům. Ti, kteří nás poslouchají přes YouTube, tak tam mají zrovna tak možnost dávat svoje dotazy, jenom drobně upozorňuji, že tam to má zpoždění asi půl minuty, takže ty reakce nemusí být i hned včas, ale budeme se snažit i tyto reakce přinášet. Teď tedy na začátku jsme se dohodli, že já dám slovo Martinu Velkovi, který nám řekne vlastně o těch moderních trendech v letecké dopravě, jakým způsobem i ta letecká doprava, která teďka je teda ve velkém útlumu, se snaží reagovat na klimatickou změnu a co se tam děje a jak on to vidí. Myslím, že má veliké znalosti kolem letecké dopravy. Často ho můžete vidět i v televizi, třeba jakmile spadne nějaké letadlo nebo něco takového, tak je dotázán, kam se ztratilo to letadlo z té Indonésie a podobně. Takže Martine, máš slovo. Martine, zatím tě neslyšíme teda. Martine, vypnu. Haló?
Martine, Martin Vek, neslyšíme tě. Nevím přesně, kde je problém. Předtím jsme se slyšeli krásně. Martine, zkus z toho prosím vystoupit a skončit to a znova se přihlásit, třeba to pomůže. Tak, jo, dobrý. Takže buďte zdraví z důvodu, které už jsem uváděl, nebudu pouštět kameru, už jste mě tam asi zahlídli. A v podstatě letectví má je teďka do jisté míry v roli otloukánka. Já si myslím, že jeho teda hodně na mý gusto letecké dopravy. Na druhou stranu zase jako všechno na něj svádět je rovněž nekorektní, takže asi bych se z tohoto pohledu bych se pokusil popsat, co tedy letectví v současné době dělá proto, aby tedy jaksi se zachovalo lépe. Je tam více přístupů. Ono mnoho z toho, co je, bych řekl, ekologického, je i ekonomického, to znamená, motory, které úspěšně, jaksi, nebo který nežerou, tak méně jaksi produkujou exhalací a podobně. Takže v tomto punktu je ten zájem vlastně se kryje, jakoby, to znamená úspornější motory, méně exhalací. Dále se na těch motorech, abych to vzal v nějakém pořádku, tak dále se na těch motorech vyvíjelo a vyvíjí různé způsoby spalování řízeného, kdy prostě tam je nějaký ten cyklus chudá směs, bohatá směs, chudá směs, která snižuje produkci NOXů, že tedy ten kyslík, že teda tam při těch vysokých teplotách nebo jak si účinnost motoru stoupá s teplotama na turbíně, což nové materiály dovolují ty teploty zvyšovat vysoko a tam dochází teda k oxidaci dusíku. Takže tam se teda to řeší nějakým tím vestveným spalováním nebo prostě řízením toho spalování tak, aby těch NOXů bylo co nejméně. Ze stejného důvodu se snaží teda jaksi konstruktéři potlačit tvorbu sazí, které jsou rovněž tedy polutant a vodní pára je vodní pára, tak na té nevím do jaké míry teda, co se jí dá vyčítat. Existuje cirrus aviaticus, což je tedy mrak, který vzniká z kondenzačních stop, z kondenzačních těch sledů letadel, která létají v té kondenzační výšce, kde voda nebo vodní pára vystupující z motoru se kondenzuje do ledových krystalků, které mění, já nevím, albédo, nebo které mění obecně teda odrazivost, pohltivost. To jsou věci, které by znali asi lépe fyzici. Jaký přesný, jak si účinky to má, neumím říct. To je, co se týče těch motorů. Další taková etapa ve věci motorů je, že se pro tratě krátké, nikoliv nic z toho, co se dneska jaksi fedruje, různé elektropohony a podobné, a i ty vodíky, je to významný problém potud, že dole, prostě dole ty všechny věci, které jsou na baterky,
jsou prostě na baterky, když to řeknu česky, prostě energetická hustota dnešní baterie je nesrovnatelná na kilo na kilo v porovnání teda s fosilními palivy, je prostě nesrovnatelná a vodík, který by řekněme k tomu na tom byl lépe, tak ten je zase nesmyslný svojí nízkou speciváhou, to znamená, že letadlo, které by mělo mezikontinentální dolet a mělo být poháněno vodíkem, tak bude vypadat jak cepelín, prostě není ho kam dát ten vodík. Takže to jsou ta omezení, která dneska jsou. Nicméně pro krátké tratě a střední tratě už to začíná vzhledem teda k dosaženým hustotám, kolik kilowattů na kilo dneska teda nové baterie nabízejí, řeší se prostě baterie nové, jako na těch se velmi intenzivně pracuje, na nových typech baterií, to se týká teda i té elektrické mobility, automobilové, kdy prostě to tam stoupají ty hodnoty toho náboje na kilo baterky. Nicméně na dlouhé trati to stále ještě není a obávám se, že ještě dlouho nebude. A ta schůdná cesta je, že v podstatě letadlo teda bude na trati. Například se překvapivě hydroplány pro obsluhu nějakého malého souostroví někde v Severním moři se zcela vážně jak si počítá s tím, že by tady na ty přeskoky mezi jednotlivými ostrovy, kde to prostě všechno jsou řádově do hodiny nebo v řádu několika málo hodin letového času, tak tam se vážně uvažuje o tom, že by mohla být používána čistě elektrická letadla. Pracují na tom, Evropská unie to federuje, pracuje se na tom i v Americe, tam zase teda jaksi je takové módní šílenství, které ale protože dostanou větší peníze, tak se do toho peníze investují ve velkých sumách. Je ta jaksi městská víceméně svisle vzlétající a přistávající mobilita bezpilotní, kdy si vlastně lidičky vlezou do jakéhosi vrtulníku jedního taxíku, který se s nimi prostě vznese po poletí, neumím si to dobře představit, připadá mi to šílený, tam nastupuje prostě umělá inteligence, která bude pohyby těch letadel řídit, tak aby to prostě nebyly jaksi laminátové skořepiny z plné lidí vypadávající z nebe po srážce, tak to jsou všechno věci, které tedy jsou jaksi v řízení, ale na tom se intenzivně pracuje, protože jsou v tom dlouhé peníze, takže to všechno je. To je, co se týče pohonů, teda ta elektromobilita, o té se dá mluvit, že prostě hybridní pohony, že třeba turbínový motor točí alternátorem, který má poměrně vysokou účinnost a ten turbínový motor, který spaluje teda fosil, běží v těch optimálních režimech, protože všechny přechodové režimy obecně ve všech systémech jsou vždycky nevýhodné a kompromisní, takže prostě v podstatě ten se zapne a bude se točit v tom nejlepším režimu, kdy nejmín žere, nejmín smrdí a točí tedy nějakým zdrojem teda elektrického proudu, který pohání zase tedy vysoce účinné motory, které tedy jak si postekují to letadlo vzduchem, to znamená nějaká ta dmychadla, vrtule a podobně. To jsou vlastně takové ty cesty z hlediska teda toho pohonu. Z hlediska aerodynamiky, což je druhá část, která má zásadní vliv na vlastně to letecké, na tu účinnost těch letadel, když to takhle vezmeme, znamená tam se to vyjadřuje v podstatě v poměru odpor vztlak nebo prostě aerodynamická jemnost, tak tam prostě se řeší to, že vlastně dnešní letadla, která známe, jsou vlastně hliníková trubka opatřená křídly a ocasními plochami, tak na to téma se prostě hloubá o tom, že vlastně, jak už teda starý pan Juncker ve 20. a 30. letech prosazoval, že nejlepší letadlo je, a potom v Rusku nebo v Sovětském svazu byla větší množství konstruktérů, kteří stavěli bez ocasa letadla v Německu, vyhlášený profesor Lipiš a jeho tým, jaksi následovníci a Hortenové a podobní, že vlastně ty ocasní plochy a trup toho letadla jsou vlastně nežádoucí přívěšky a ideální je, kdyby to letadlo bylo křídlo samo neboli takzvané samokřídlo, které zase ovšem má různá omezení z hlediska vyvažování a všeho možného. A hlavně lidé nejsou zvyklí sedět v jakési prostě stodole prostoře obří,
v tutině, kde nejsou okénka, u kterých můžou koukat po světě a podobně. Takže tam je to otázka psychologická a samozřejmě i otázka teda technická, jak udělat letadlo, které může letat ve stratosféře a nebude mít kruhový trup, který se dá skonstruovat poměrně lehký a odolný proti tomu přetlaku. Když vytvoříte nějaký nepravidelný tvar v křídle a ten budete nafukovat, tak se bude různě deformovat a podobně. Takže tam ta aerodynamika samozřejmě hraje roli, řeší se tam otázky toho, že vlastně místo jednoho velikého má už dvou velikých motorů, protože čtyřmotoráky dneska, jak vidíte, nebo jste si možná zachytili, tak v podstatě čtyřmotorová letadla počínají slavným tedy Boeingovým Jumbem přes Airbus 340 a nakonec přes ten největší Airbusův 300, nebo největší dopravní letadlo v současnosti civilní, Airbusu a 380, tak tato letadla se odebírají cestou dinosaurů a končí, protože prostě proč čtyři motory, když to zvládneme ze dvěma motory. Tam to řešení teda je, že vlastně dochází místo teda dvou velikých motorů, tedy dnes jaksi v nejbližší budoucnosti asi nejrozšířenějších, bude prostě distribuovaný pohonný systém, který bude na, řekněme, náběžné hraně křídla nebo na otokové hraně křídla, bude prostě spousta malých michadílek, která budou ofukovat profil, dá se tam prostě aerodynamicky kouzlit s laminováním odporu a tak dále. To vše jsou vlastně věci, na kterých se poměrně intenzivně pracuje, steká se do toho poměrně hodně peněz, takže zdolat psychologickou bariéru toho, že si lidi budou sedět v letadle jako v kině, místo aby seděli v trubce u okénka nebo podobně, tak se dá očekávat, že tímto směrem tedy ta doprava letecká půjde. To, co je, bych řekl, to, co mě třeba jako trochu děsí, jsou ty počty letadel, které plánují nebo dokonce když dosahovali již téměř. Vlastně dneska máme duopol, tedy monopol dvou jaksi výrobců, to je Airbus a Boeing. Boeing nechápu, k čemu mají antimonopolní úřad, když prostě mu dovolili sežrat víc předtím ty letadla, ta letadla dělala a dělali velmi dobře. Nicméně prostě Boeing je dneska tedy jeden hráč a druhý hráč je Airbus a pak se snaží a přicmrdávají více či méně úspěšně, když to řeknu takhle natvrdo, menší hráči, což jsou Číňani a Rusové, ale jako prostě nedaří se jim jaksi dosahovat o nich, nebo rozhodně ne, v současné době se jim nedaří dosahovat o nich čísel a o nich ekonomii velkých čísel, které zvládají ti teda ti dva obři v Evropě a za oceánem. Ta čísla, co se prostě běželo, než teda propukly covidy a Boeingu v průšvih s Maxem, doháněl technologický i bych řekl ideový náskok Airbusu letadlem tím 737, která je o 20 let starší než ten Airbus, a to se prostě v mnoha věcech negativně projevilo, takže Boeing tam musel přijímat různá krkolomná nebo rozhodně taková nestandardní řešení, která sice zvládal, ale prostě pak, jak si už ty, protože holtek známo, firmy dneska řídí účetní a právníci, nikoli v technici, tak tam prostě docházelo k tlakům na techniky, aby prostě zavírali oči nad nedostatky a různě vyhovovali prozbám ekonomů nebo prostě tlaku ekonomů, aby prostě tohle lehce ošidili a ono se to sčítá a pak prostě nastávají průšvihy, což teda Boeingu stálo život asi 350 lidí, nebo kolik jich tam v těch dvou maxech zahynulo a prostě firmu, která to stálo nakonec jaksi významnou část její reputace a velké ztráty. Dneska má Boeing asi přes 400 mašin neprodaných, prostě, které přemýšlí o tom, jestli si je vetne za klobouk nebo ne, ale nicméně stále mluví optimisticky, že obnoví, že nedosáhne teda těch žádaných asi 67 letadel měsíčně, kterých teda Airbus taky se k ním blížil, přes 50 vyráběl, ale že tedy bude přes těch 20 letadel měsíčně nebo 30 letadel měsíčně, pořád o tom teda Boeing mluví, že jakmile bude ten MAX schválen do provozu od amerického leteckého úřadu a od EASA, případně teda Kanaďanů a jiných, kteří mají svoje úřady,
takže prostě se zase všechno pěkně rozběhne. V roce 22, 23, pesimisti říkají 24. Že až tou dobou by se mohli prý dostat zase teda letecký provoz na tu původní hranici. Jo, na ty původní stavy, v jakých to bylo. Ale mnozí teda tvrdí, že se to nestane a mnozí tvrdí, že tedy jaksi slabší kusy jsou touto cestou vyřazeny nebo že půjdou a že bude překvapivě nebo ani ne tak překvapivě, že jaksi investoři, kteří jak se na těch letadlech vydělává, tak teďka jaksi se velice stahují a že jaksi budoucnost státních aerolinií nebo státem podporovaných aerolinií, protože ono je to vždycky trošku o tom egu nebo o tom testosteronu a stejně jako o té ekonomice, tak prostě jsou aerolinky, které jsou víceméně notoricky dotovaný státem. A jako všichni to říkají, že prostě my budeme mít svoji aerolinku a nazdar, což je to stojí trošku víc. Ona ta úvaha není úplně scestná, protože je to vysoce, že jsou tam vysoce kvalifikovaní lidi, dobře placení, kteří platí slušné daně, takže ono to není tak úplně jako hloupý. Ty státní podniky nejsou tak špatný, jak nám tady bylo jaksi delší dobu vysvětlováno, protože jde o to, jak je to manažersky řízený a nikoliv o tom, komu to patří. Jo? Což je případ třeba, když se jmenuje u nás, teda, abychom mluvili konkrétně, tak řízení letového provozu je státní podnik, který vydělává peníze a jede jak z prachu. To samý dělá Budějovický Budvar, je státní podnik a jede, až se z něj kouří. Takže to jde o to, že tam mají prostě řádný management a nikoliv tajterlíky. Ale to jsou prostě věci do politiky už potom. Takže to je tak asi suma toho, co se teda dá ve velké dopravě. Paradoxem je, dochází jaksi zřetelně k refeudalizaci společnosti, tak prostě se pro ty nejbohatší, který prostě už nevědí, jak kolika miliardovou jachtu si nechat postavit a jaké letadlo s kolika zlatými kohoutky a ložnicemi si nechat jaksi vyrobit, tak paradoxně prostě ta letadla pro jaksi tu smetánku, to znamená ty bizjety, to znamená tryskáče pro těch, já nevím, do těch 50 lidí, případně i teda velká letadla upravená, teda jako létající pracovny a rezidence, tak tam se jaksi daří a obchody jedou jak z prachu, dokonce protože tím, že vlastně ti bohatí lidé nemusí se teda tlačit nebo být teda v první třídě nějakého Airbusu či Boeingu, ale prostě si najmou nebo koupí, protože na to mají si prostě koupí ten svůj tryskáč a tam jaksi se už nemusí starat o to, že na ně někdo bude prskat COVID-19. Takže to jsou ten paradox je, že třeba firma Dassault francouzská, která vyrábí stíhačky, tak vydělává na těch svých bizjetech, vydělává teďka víc než na vojenských zakázkách, což je opravdu jaksi neobvyklé. Tím bych to asi shrnul a pak budou dotazy. Dobře.